Radim Kozjel, můj dlouholetý kamarád, s kterým jsem se potkal kdysi dávno na rádiu Beat, potom jsme se potkávali na různých motoakcích nebo hudebních akcích. Člověk, který se kromě toho, že se věnoval muzice, rádiu, televizi a moderátorství, dneska prezentuje špičku v poradenství finančním, v pojišťovnictví a v oborech, které jsou s tím nějak spojeny. Takže radíme. Asi jsem o tobě řekl všechno, kdybys chtěl něco doplnit. Ne, řekl jsi to hezky, jasně, stručně, srozumitelně. Akorát tam bylo původně AZ Radio a potom bylo Radio Hey. To bych doporučil, to bych opravil, ale v podstatě je to jedno. Jo, já jsem zapomněl, že Radio Beat se předtím jmenoval Radio Hey, jasně, v pohodě. Radíme. Než se pustíme do otázek, které ti chci dát, tak bych se tě chtěl zeptat, jak vnímáš vlastně možnosti pro lidi v současné situaci z tvýho pohledu, kdy opravdu ty se pohybuješ v tom, co může lidem pomoct ohledně spoření a podobných věcí, jaký dneska asi budou mít možnosti podle tvýho odhadu? To je strašně široká otázka a odpověď na ní by byla hrozně dlouhá a záleželo by na strašně moc proměnných, které by do toho vstoupily a které my dneska neznáme. Protože my si musíme uvědomit to, že taková situace, jaká je v současné době nejenom v České republice, nikdy nebyla. Neexistuje žádný investiční specialista na planetě, který něco takového mohl předpovídat a předpokládat. To je, z jakou rychlostí to přišlo, to je další proměna, kterou jsme nemohli vůbec očekávat. A teď už se všechno, co budu říkat, dotýká pouze mých domněnek, ano, opřených o nějakou možná x letou zkušenost, ano, možná opřenou o nějakou stoletou historii amerického akciového trhu a především, protože jsme v České republice, a to bych chtěl podotknout, tak se děje něco, co se nás všech v České republice dotýká nejenom tak okrajově, ale fyzicky. A to je naprosto jiná situace. Fyzicky nosíme roušky, fyzicky musíme dodržovat karanténu, fyzicky musíme dodržovat hygienická pravidla na nejvyšší možné úrovni a tak dále. Fyzicky se nás dotýká, že jsou zavřené restaurace, že gastroprovoz a gastroprůmysl se prakticky zastavil. Fyzicky se to dotýká všech ostatních jakoby jiných teda oboru činnosti, kde se zaměstnávají stovky tisíce lidí, na kterých jsou závislí stovky tisíce rodin a tak dále a tak dále. To se nás dneska bezprostředně dotýká a to je naprosto klíčová záležitost. Druhá věc, která je s tím, má s tím co dočinění, je to, že strašně moc lidí dneska přehodnocuje to, jakým způsobem mělo vztah ke svým domácím anebo firemním penězům předtím. Musíme si uvědomit, že je určité procento lidí v naší společnosti, které ekonomicky neboli finančně na tuto situaci nemohlo být připraveno z jednoduchých důvodů. Jsou invalidní, jsou nemocní, není jim dáno, není to možné, jsou to samoživitelé a tak dále a tak dále. To je bez debat. Pak je ale potřeba si uvědomit, že je tady drtivá většina populace, která se na to připravit mohla, ale nikdy se na to nepřipravovala, protože na to prostě kašle. A pak je tady určité zhruba 2/3, o něco míň, to vychází statisticky, ale ono ty data se různě různí. A pak je tady menšina, řekněme do 20% lidí, kteří prostě nějakým způsobem jsou na to připraveni, mají dostatečné množství nebo určité množství finančních prostředků v takzvané rezervě, prostříčka příhodu, někdo v polštáři, někdo na účtu v bance, někdo v akciových fondech, někdo v akcích, někdo v indexech a tak dále a tak dále. To je teď jedno. No a jak se s tou situací vyrovnat a co nás čeká? Co nás čeká, do toho bych se nepouštěl. Na to tady máme prognostiky, na to tady máme Českou národní banku, na to tady máme renovované ekonomii od pana Sedláčka přes pana Tůmu a já nevím, na koho si můžeme vzpomenout, ale všichni říkají jenom, co tak asi jako by mohlo být.
No, a já, co bych dneska radil? Já bych dneska radil především velmi přemýšlet nad tím, co každý den 24 hodin vidíme v televizi. Na to bych chtěl strašně jakoby apelovat. Díky tomu, že nevíme vlastně, co skutečně prakticky nastane, protože je potřeba si uvědomit, že jedna věc je každodenní tisková konference v televizi a prohlášení důležitých lidí, kteří v tomto okamžiku, nebo na nějž, jsou v tomto okamžiku upřeny všechny zraky všech obyvatel téhle země. To jsou naši ministři, to jsou členové komisí, odbornost široká, která se vyjadřuje k tomu a tak dále. Od lékařů samozřejmě přes ekonomii, dobrovolní. A naslouchat jim. To, že se máme nějak chovat, je jedna věc a to, co teď nastane, je věc druhá. Jak jsem říkal, je těžké se zorientovat v tom, co se dneska děje a co slyšíme každý den na televizní obrazovce, že si potřeba uvědomit, že tady je dobrá vůle, o tom není pochyb, ale technické provedení některých jako návrhů je velmi složité a pravděpodobně to bude i nereálné. Mohu uvést, je velmi složité pro komerční banky s malým k, rozumějme, zajistit velmi rychle to, že někdo někomu odloží splácení hypotečního úvěru bez toho, aby nebyl technicky zapsán se do registru dlužníků. Tam by bylo potřeba třeba udělat změnu v legislativě. To není tak jednoduché. I ve zrychleném řízení musí schválit parlament, musí schválit senát a musí podepsat pan prezident. V těchto krizových dnech to asi není zase tak problém na měsíce. To je asi otázka týdnu, 14 dní. Potom někdo musí vymyslet. To je takový příklad. Mechaniku toho. Nějakou jasnou kůkazku. To bude další 14 dní trvat. A čas strašně rychle letí. A my se uchylujeme k tomu, že kritizujeme samozřejmě, protože máme k tomu jaksi dispozice. Ale těžko si dokážeme představit, co to v praxi jako může technicky znamenat, než mi odloží někdo úvěr. Teď zase paní ministryně, že ve středu bude zasedat vláda, budou projednávat, že by se zastavilo splácení všech úvěrů třeba na 6 měsíců. Českomoravský svaz odborový navrhuje 1 rok. A to jsou všechno jakoby takové, někdo říká populistické kroky, někdo říká dobře, chceme pomoct lidem, ale co je nad tím vším, to nejdůležitější je, že naše republika nemá vysoké zadlužení, máme velmi robustní finanční systém a můžeme se s tím velmi dobře vypořádat. To je důležité. Bude nás to stát hodně peněz, budeme si muset půjčit. Budeme muset hodně peněz stáhnout v uvozovkách z trhu. A co si myslím, že je asi nejdůležitější, budeme muset počítat s tím, a to nikdo nechce nahlas říkat, to jsou nepopulární prohlášení v televizi, že přijde spousta lidí o práci, můžou to být 100 000 lidí, můj odhad je 500 000 plus minus, když se budu mýlit, budu šťastný, že jsem se mýlil, když to bude výrazně míň, když to bude výrazně víc, budu se být do hlavy, že jsem špatně odhadoval, ale odhad je jenom odhad. Musíme se smířit s tím, že některé firmy prostě přestanou existovat. A proč to teď nemá smysl dělat nějaké hloubkové analýzy? To ani není možné. A musíme si uvědomit, že kdybychom chtěli, ať není to na papír a tušku, je to složité. Kdybychom chtěli zachránit současný stav ekonomiky, tak by nás to stalo biliony korun a na to nemáme. Takže to bude nějakou skupinu lidí bolet. Já si vždycky říkám, hledejme na tom něco pozitivního. Já bych na tom hledal pozitivní třeba to, že pokud na českém trhu podnikali subjekty, firmy, OSVČ, které, a teď použiju slovo, které nerad používám, ale nemusím, které leta parazitovali na tomto systému, ať už různými úpravami daní, různými pobídkami, takovým tím jakoby zleva doprava, aby tím nějak vyšel, tak si říkám, ať takové subjekty vůbec nepodnikají, ať odejdou z trhu. Protože to neplní státní kasu, neplní to sociální systém, který potřebujeme plnit, neplní to zdravotnický systém, nedokážeme se nikdy vlastně, a to je vlastně, to jsme uchování, to je jenom jakoby naše zodpovědnost, a teď ne k tomu, že máme karanténu, ale zodpovědnost finanční, zodpovědnost, jak tomu říkají Švýcaři tomu říkají,
Ne, zkus nezaplatit pokutu. Ve Švýcarsku, v Holandě tomu říkají platební morálka. Platební morálka. To je strašně důležité. To si myslím, že se změní. Já bych tomu řekl taková zodpovědnost ke státu z vlastního nějakého způsobu, kdy není prostě potřeba ten stát okrádat, protože ten stát by pro mě měl něco dělat. Bohužel si myslím, že tady v té naší společnosti i stát moc k tomu nepřispívá, protože sám stát se v mnoha, jak se ukázalo, případech sám podílel na tom, že tuhle tu zodpovědnost, kterou by každý slušný člověk měl mít, to znamená platit daně bez jakýhokoliv odporu a problému, pomíjel. Řádně platit daně, přesně jak jsi to řekl. To je ta platební morálka. Je smutné, abych to doplnil, co říkáš, nechtěl jsem až tak do toho vstoupit, až tak jako, ale ano, navážu na to, je to tak. Je potřeba si uvědomit, že pokud chceme se z našich dětí a z dalších generací vychovat dobré hospodáře, musíme se my sami chovat jako dobří hospodáři. Jsme-li dneska dospělí lidé a jsme ekonomicky činní a vytváříme něco, z čehož část peněz musí odevzdávat státu a tak dále, měli bychom být řádní hospodáři, aby ty naše generace po nás se od nás měly učit, ale když lidé se, já to nechci jako úplně jako by bagatelizovat, ale když se lidé dneska podívají, jak hospodaří stát, hospodařil, musíme mluvit v minulém čísle, v době jednoho z největších ekonomických rozvojů, jaký jsme tady měli, ať se nám nikdo nezlobí od první republiky. To, ať se to komu líbí nebo ne. Jo? My jsme stihli za období první republiky být ekonomicky velmi silní, dokázali jsme za velmi krátké časové období vytvořit neuvěřitelný kapitál. My jsme byli silní už za Rakousko-Uherska, pravda. Kdo zná historii financí, kdo to studoval trošku i z toho historického hlediska, nejenom z toho politického, tak ví, o čem mluvím. A teď jsme měli obrovskou šanci vytvářet rezervy. Chceme-li po lidech, aby si vytvářeli rezervy na horší časy, měl by ten, komu my musíme odvádět desátky, ukazovat každý den, jak on je dobrý hospodář. A to se u nás neděje dlouhodobě. Nedělo se to ani za předchozích, ani za současných. Nebudu jmenovat záměrně žádný jména, protože všichni mají za ušima a nechci tady udělat z toho politický komentář. Já nejsem politický komentátor a nikdy nebudu. Ale je potřeba si uvědomit, středoškolská učebnice ekonomie jasně říká, ekonomie je věda politická. To bylo, je a bude. A proto vždycky na všech politických rozhodnutích bude v ekonomii velmi záležet. A proto se to všechno takhle nějak propléta. Takže, co já bych dneska doporučoval? Já bych doporučoval vyčkat, být trpělivý. Já se sám za sebe budu snažit zorientovat v tom, abych dokázal lidem ve svém poradenství, které je samozřejmě bezplatné, ať si to komu líbí nebo ne teď, zvlášť v těchto dnech. Když mi někdo zavolá, že neví, co má udělat, aby mu odložili splátky na úvěr, já ho dneska směřuju k tomu, teď to ještě nedělejte, protože se propíšete do registru. V okamžiku, kdy vás propíšou do registru dlužníků, už vám nepůjčí nikdo ani na mobil, a když za rok nebo za dva, za tři budete mít refinancování hypotečního úvěru, tak vás banka sedře z kůže, protože vám to žádná banka už nerefinancuje, když budete v registrech, a ta vaše současná vám tam boukne aspoň procento navíc. Takže vás odře. Ať se to komu líbí, ne. Já neznám banku, která by se chovala pro klientsky. Ono to hezky vypadá. Ale banka je jenom biznis. Byl je a bude, včetně pojišťoven. Mají různé odlišnosti, ano, některé banky jsou lepší v tom, ne v tom, ale normální člověk nemá šanci se v tom zorientovat. Tudíž, abych konečně odpověděl na tu otázku, pokud se na ní dá vůbec jednoznačně odpovědět, když mě zastav, kdybych dlouho mluvil. Není potřeba, mluvíš dobře a zajímavě, protože to je zrovna to, co já potřebuji, aby ti lidi slyšeli. Já chci slyšet názor ne těch lidí, kteří se nám dneska ukazují pohled v televizi, já chci slyšet názor člověka, o kterým vím, že je úspěšný ve svém podnikání, že pomohl hrozně moc lidem
A tenhle ten názor já chci vyprezentovat i dalším lidem, aby viděli, že není všechno tak, jak to vidí jenom v televizi, ale že existují i lidi, kteří jim umí dokázat poradit opravdu jiným způsobem a ne jenom tím, co je jaksi nalajnovaný. Takže mluv klidně dál, proto jsem tě o ten rozhovor požádal, protože si myslím, že k tomu máš co říct. Já si tady píšu poznámky, protože je strašně důležité, co budu říkat. Co bych já teda v tom okamžiku, co bych já doporučil? Být trpělivý. Vím, že některým tečou nervy, volají mi podnikatelé, živnostníci, že mají tak ještě na 3 týdny a pak to zavřou. Volají mi lidé, kteří provozují autodíly. Volají mi lidé, kteří a zaměstnávají samozřejmě 5, 6, 7 zaměstnanců, kteří jsou závislí na těch příjmech. Pač mají taky hypotéky zaměstnanci. Trpělivý, jestli to vůbec alespoň trošku jde, být trpělivý a počkat, až budeme mít konečně, dneska jsem o tom psal článek, k dispozici, konečně k dispozici, metodiky, jinými slovy, kuchařku na to, že mám udělat tenhle papír, vyplnit takhle a poslat ho tam a k tomu doložit takové dokumenty. Toto se doposavat ještě nestalo. Nestalo se u OSVČ, což je velmi důležité. Tam si to pro jistotu jedno ministerstvo přehrálo na druhé, ale dobře, asi se dohodli nějak. Nestalo se to zatím u podnikatelů. Paní ministryně se snaží různé daňové úlevy, zatím prakticky nic není. Teď živnostníci, třeba, že zase hovořím o živnostnících, by neměli platit zálohy. Dobře, to bude stát strašný peníze, státní rozpočet. Ale ty sanační práce jsou důležité. Má se to stát u zaměstnanců, částečně se už to tak děje, je to záležitost zaměstnavatelů, kteří toto řeší. I mě z začátku volali zaměstnavatelé, když tato prohlášení poprvé jsem viděl v televizi, takže jsme se nějak v tom zkusili zorientovat. Poměrně často mi nadávají kolegyně na ministerstvu práce a sociální věci, když tam volám obden na ministerstvu financí, že je pořád otravují, říkám, co já mám říkat svým klientům. Já jim potřebuji dobře poradit. Já jim potřebuji vědět, co jim mám říct. To, že každý druhý den prohlašuje nějaký ministr něco v televizi, aby to hezky vypadalo. No tak já jsem si už na to zvykl. Já pracuji v marketingovém prostředí a já vím, co je to PR. Já to vím velmi dobře. Musí to vždycky znít v té televizi, aby to hezky vypadalo. A musí se v té televizi na těch tiskových konferencích říkat to, co chtějí lidé slyšet. No ale tady už nejde o to, co chtějí lidé slyšet. Tady jde o ekonomickou existenci mnoha lidí. A to je velký hazard ze strany politiků. A já se v tom snažím zorientovat. A vlastně suplujeme i s kolegy práci, kterou by měli dělat oni. No nejhorší je opravdu, když na to ministerstvo zavoláš, nebo na Českou správu sociálního zabezpečení. A oni zdraví, neví. Pojišťovnu. Neví. A oni neví. A ještě mě nadávají. A někteří už vulgárně. A někteří vulgárně na pana ministerského předsedu, pana premiéra nadávají. Skutečně to by se muselo nahrávat ty hovory a byly by nepublikovatelné. No, ale tady se dostáváme k základnímu problému, že stát, který by měl v podstatě fungovat jako služba pro občana, v téhleté oblasti úplně selhal, protože nejenom, že není schopný fungovat jako služba pro občana, ale není schopný fungovat ani jako služba pro lidi, kteří pro ty občany tyhle ty služby zajišťují. No právě, jo. Čili to je takové, já si vždycky říkám, oni se ráno probudí, někdo jim poradí, co mají říct, a podle mého názoru největší hrůzu z toho mají z těch tiskových konferencí ti samotní úředníci. Protože ty to od nás dostanou první. Dokážu si představit, co se děje na pracovních úřadech, co se děje na ministerstvu práce sociálních věcí. Dokážu si představit, co ty pracovnice vyslechnou za vulgarity. Živě si to dokážu představit, protože oni nevědí, co mají dělat. A já bych jenom chtěl říct, aby byli lidé trpěliví. Vím, že s tou trpělivostí to v Česku moc nefunguje.
aby byli disciplinovaní, to jako chci říct, to chci potrhnout. Desetkrát. A abychom si udrželi zdravý rozum a my se budeme snažit, pokud to aspoň trošku půjde, a ono to půjde, já tomu věřím, jinak bych to nemohl dělat, bych to zabavil všechno na pracovní úřad taky. My se budeme snažit s kolegy, a myslím si, že takových lidí je hodně, tak jak je hodně dobrovolníků dneska, kteří pomáhají starým lidem a tak dále, což je úžasné, úplně eureka, jsem úplně šťastný za to, že vidím český národ, který si poradí se vším. Skoro bych řekl, že je to až úsměvné. No, jak si dokážeme poradit, jak dokážeme za několik dnů vyprodukovat ochranné pomůcky špičkových parametrů. Je to úsměvný. Jak si dokážeme my, ekonomové, zase vzít papír a tušku a spočítat si, zase si umíme vzít papír, zamyslet se nad tím, proč v České republice není... Víš, existuje krizová komise, nebo to je v pořádku, že jsme ji ustanovili fakticky úplně nejpozději, jak to šlo. Já nejsem politický komentátor a nechci být. Ale co mě mrzí v tom, co říkám, a ono to navazuje přesně na to, o čem teď mluvím, že nemáme takovou zodpovědnost vůči občanům jako stát, že jsme dávno neustanovili komisi ekonomických expertů, 10 lidí, a teď pozor, složených z podnikatelů malých, středních i velkých firem, lidé s praktickými zkušenostmi v krizovém managementu, lidé z univerzitního prostředí, to znamená lidé i s teoretickýma obrovskýma znalostma, a nevytvořili jsme si takovou komisi, abychom dobře postupovali step by step, krok za krokem, v celom tom krizovém období. Protože to není nic jednoduššího, než si pozvat k takovýmto hlas, k takovémuto rozhodování, rychlém. Ono totiž je nejhorší, že i ta vláda je pod tlakem časovým. Ono to totiž není jednoduché přijímat taková rozhodnutí. Zase na druhou stranu. Lidsky. Já jsem dělal v krizovém managementu ve dvou zahraničních firmách. A já vím, co to je přijet a zachraňovat firmu. Já vím, co to je přijet na úplně cizí trh a zachránit investice, z které se ještě zachránit dají. Oni jsou v podobné situaci. Oni teď musí zachraňovat, co se ještě zachránit dá. Jasně, ale já mám pocit, Radíme, že dnes jsme se dostali do stavu, kdy ty seš člověk, který ví, jak krizovou situaci řešit, a já se nemůžu zbavit dojmu, že dnes ta vláda celá právě díky tomu, že neustavila ty komise odborníků, vůbec neví, co vlastně má řešit, respektive vůbec nechápe potřeby, které jsou. Jo, to je můj teda... Já nejsem ekonom, já jsem jenom takový obyčejný IT analytik, který vyhodnocuje zprávy, informace a podobně, a z mýho pohledu prostě já tam vidím obrovskou bezmoc právě v tom, kdy nebyli, řekněme, nominováni do nějakého toho štábu, jak měl být ten ústřední krizový štáb, který se měl týkat samotné té nemoci, tak další ústřední krizový štáb, který by měl právě řešit třeba tyhle ty ekonomické věci a řešit tam lidi, kteří pro který prostě podnik, firma, je firma, která má víc než 1000 zaměstnanců, a co je pod, je pro ně nezajímavý. Můj pohled... To... Ano. Ano. To... Ač nerad, tak to z toho samozřejmě sála už delší čas. Kdybych měl být velmi kritický, abych se strašně rád dotknul voličů prostě současné vlády, protože já nechci, aby ten, znova opakuji, nechci, aby ten pohled byl politický, čistě politický. Chci říct znova, že to není jednoduché pro nikoho z nich. Chci, aby to zaznělo znova a znova a znova. Nicméně musím říct, že rozhodnutí, která jsme zatím přijali, jsou zbrkla, absolutně nedotažená, nemají hlavu a patu. Neustále se měnící časy seniorů do obchodu, ale neublíží české ekonomice naštěstí. Takže já se na to se snažím dívat z toho finančního hlediska ekonomického. A ač znova opakuji, nerad musím říct, že všechna ekonomická opatření, jak jsem říkal, dějí se strašně rychle, bez rozmyslu. A já často mám, bohužel,
dojem, že je to díky nekompetentnosti, ekonomické neskušenosti, neochotě se bavit s fundovanými lidmi v této zemi o tom, jak sestavit krizový plán. Protože my nemáme krizový plán. My jsme 3 týdny nebo měsíc nebo jak dlouho. My nemáme krizový plán. My se ptáme guvernéra České národní banky v neděli v pořadu Václava Otázky Václava Moravce. Ptáme se předsedy Českomoravského svazu odborářů, což jsou chytří, inteligentní lidé, jejichž hlasy jsou důležité, dokonce lidi s ekonomickým přehledem, kteří, myslím si, že by měli co k tomu říct, kápu, že každý si hájí to své, je z nich cítit, že si každý hájí to své a že by nikdo nechtěl jako jít z kůži na trh. Ono to totiž není jednoduché jít z kůži na trh. Ono totiž sedět v bance nebo sedět na nějaké univerzitě a mít spoustu titulů. Samozřejmě není jednoduché, ale jít z kůži na trh a radit lidem a říkat, co mají dělat, to jsou ty tvoje otázky, které dneska kladeš. Hold, to už chce ty štrona, to je jiná disciplína. To jdete z kůži na trh, jdeš z kůži na trh a schytám to. A teď schytám to, co jsi chtěl slyšet. Ano, naše vláda v současné chvíli naprosto nekompetentní v rámci všech ekonomických opatření, které přijímá. Bez myšlenkovitě, bez rozmyslu, bez stanovených metodik. Jak jsem znova říkal, kamkoliv člověk zavolá, nikdo mu není schopen říct, úředníci na úřadech a na ministerstvech nadávají na svoji vládnost šéfy, akorát jim to nesmíme nahlas říkat. To je, snaha tady je, musím říct, že se snaží ministerstvo financí, to nemůžu říct, že ne, snaží se ministerstvo práce a sociálních věcí, ale mám pocit, že jsou vždycky takové výkřiky, nad kterými nikdo nepřemýšlí. Zase se vracím zpátky k otázce. Nebo návod na použití, já jsem ho popsal v jednom textu, a už jsem ho říkal, ustanovit komisi 10 expertů, praktiku, nebát se praktiku ředitelů firem, manažerů krizových, kteří mají zkušenosti. Je jich tady spousta v České republice. Český manažerů, kteří mají ty zkušenosti. A sestavit krizový plán odborníků na veřejné finance jsou tady taky, není jich málo, nemusíme chodit vůbec daleko. Radit se s těma lidma, to je podle mého názoru strašně klíčová věc, kterou jsme neudělali a měli bychom ji udělat. Proč to neudělala naše vláda, nevím a nechci to zkoumat. Pro naše lidi být trpělivý, vydržet, my se budeme snažit hledat v tom chumlu nepřehledných opatření tu metodiku a dostatečně to popisovat na různých portálech a v různých videokonferencích, protože jich mám poměrně několik desítek i denně dneska, ať už jsou to videokonference nebo call, jenom telefonní hovory, kde lidem vysvětluju, co kde mají udělat. Dneska mi volala ráno paní, včera v televizi řekli, že půl roku nebudeme platit hypotéku, co mám dělat. No, to je přesně ten důsledek toho. Někdo něco řekne a lidé už žijí v naději. A pak jsou strašně zklamaní. Jo? Když říkám, to jde teprve ve středu na vládu. Když by to bylo bývalo prošlo, tak někdo musí vymyslet možná změnu v zákoně. Já to přesně nevím. Ale už spousty věcí, které se objevily v médiích, na tiskových konferencích, je potřeba změnit zákon. To není jednoduché prostě, jo? Ale to už nikdo lidem neřekne. Je potřeba u 2/3 nebo možná i většího procenta věcí měnit legislativu. Já vím, že ve zrychleném řízení a nejsem politik, takže to úplně přesně neznám. Ale není možné prostě některé věci takhle dělat. Takhle a říkat to v televizi, to je nezodpovědnost. To je nezodpovědnost vůči lidem. Nezodpovědnost toto pouštět prostě z úst, aniž by to bylo vydiskutované a aniž bychom věděli, že je možnost to udělat v řádech dnů, abych, to není o naději. Já nechci dávat lidem naději. Já chci už dávat fakta. Už jsme dlouho v krizi a už je potřeba lidem říkat jenom ty věci, které mají naději na úspěch. Jo? Takže ráno klientka zavolá, co mám dělat, odložit splátky. Manžel nemůže pracovat v zahraničí. Mimochodem, to je ten typický příklad. On pracuje v zahraničí, má poměrně zásadní příjem, my jsme dělali hypotéku, ta rodina je zajištěna samozřejmě po finanční stránce, mají všechno pojištěné, oni dneska bez příjmu, když odjede, tak oni zůstanou bez příjmu, takže jich se to bezprostředně dotýká a takových je mnoho domácností, jsou to mladé rodiny, my je potřebujeme přece, ty mladé rodiny, strašně potřebujeme, jo, a my jim nemáme co říct, ale říkám, ne, zastav, nežádej tu banku o odložení splátek, zrovna vaše banka nemá metodicky vyřešeno to, aby vás nevepsali do registru. Znova jsem jim to musel vysvětlit, to se stalo. Já říkám, počkejme ve středu na to, jak vláda rozhodne, pak počkejme na to, jestli to vůbec projde, počkejme na to, jestli vůbec vznikne mechanismus, jak to udělat. Ty banky totiž
My si musíme uvědomit v praxi, a to z praxe už teď hovořím, není jednoduché. Jenom chci říct, nebo zjednodušit, víš, kolik je hypotečních a různých spotřebitelských úvěrů podepsaných, kolik smluv by se to dotýkalo? To je tak obrovské množství smluv, kde by se to muselo upravit, že to je technicky nemožné zvládnout. Mně právě tady tahle ta věc, kterou řekla ministryně financí, připadala celkem hodně zase komická a zase jenom jako taková vějíčka, protože opravdu si to technicky nedokážu představit, protože trošičku jako ten ajťák do těchto věcí vidím a připadalo mi to takový stejný plácnutí do vody, jako prvně řekli, nahradíme všechny škody, pak udělali něco jiného. Není možné z ekonomického hlediska, na to stačí papír a tuška, nahradit všechny škody. To by stálo biliony korun. To by znamenalo konec, ekonomický rozpad tohoto systému. To není možné. To já chápu, že nemůže tady být každý druhý v této zemi ekonom a dokázat si spočítat, kolik peněz je v ekonomice. Mimochodem, pro zajímavost, včera jsem zajímavý rozhovor vedl s jedním špičkovým ekonomem. Jenom 8% peněz na celé země kouli je ve fyzické podobě. 92% peněz jsou jenom čísla na bankovní účty. Představ si, že bys toto číslo přenesl do České republiky, ono není přesné v rámci České republiky, a lidé by začali vybírat peníze dneska. Jo? Když se ptají lidé, jestli tahle ta věc je mě úplně, úplně jasná. Jo? Právě proto jsem chtěl ten rozhovor s tebou, protože jsem věděl, že do toho vneseš pohled, který možná budou schopni pochopit obyčejní lidi, protože jim to podáš takovým způsobem, kdy se nad tím zamyslí a zjistí, že opravdu to, co dneska nám všude prezentujou, ne všude, ale někde, není opravdu tak, tak, jak se to tváří. Není to proveditelné v mnoha případech. V tom prvotním, jak jsme to slyšeli, tak to je technicky často neproveditelné. Legislativě je to neproveditelné. Nicméně přesto přede všechno znova se vracím k tomu. Být trpělivý, vydržet to, pokud to půjde ekonomicky a i morálně. Děláme, myslím si, že spousta lidí, tak jako je různých dobrovolníků, kteří dneska pomáhají starým lidem, je spousta lidí, kteří budou rádi pomáhat lidem řešit jejich složité situace, ať už se týká to financování bydlení, které dneska spousta lidí žije na hypoteční úvěr a na různé jiné úvěry. Budeme se to určitě snažit řešit a budeme se snažit jim pomoct v tom, aby se zbytečně nedostali do registru. Určitě, a to si ale myslím, že se stane, určitě už dneska odborná veřejnost natolik tlačí na banky, že se nakonec podaří i to, že se ty splátky třeba odloží o nějaký čas, 3 nebo 5, 6 měsíců, to je jedno. Pan guvernér včera říkal v televizi i na tiskové konferenci, se guvernér se o tom bavil při čtvrtečním zasedání České národní banky. Věřím, že se toto může povést. Možná budeme mít složitou práci my, kteří děláme i v oblasti úvěrování. Za nějaký půl rok, až se začne ekonomika zase. To je zase hezké. Já jsem přesvědčený o tom, že ta ekonomika potom strašně zase vyletí nahoru. Že to bude možná nějaký delší čas trvat, ale ten růst bude daleko dynamičtěji, než byl třeba 2008 až 2012. Jo? Až ten pořádek jsme udělali někdy až v roce 2011, 2012. Když plátky, je vidět, že ty seš optimista. Já jsem. Já bohužel takový optimista nejsem, ale jsem rád, že to říkáš, protože to možná hodně lidem pomůže. Víš, proč to říkám? Nevzdat se a nastartovat je k tomu, aby to vydrželi, což proto jsem si tě taky vybral, protože tě znám. Bude mě mrzet strašně to, že skončí s podnikáním a se zaměstnáváním lidí, kteří si to nezasloužili. Mladé firmy zaúvěrované, které nakoupily různé stroje, vybavily restaurace a měly krátké úvěry teď, nejsou schopni to splácet, musí to zavřít. To mě mrzí.
Na druhé straně nemrzí mě, že skončí firmy, které podnikají delší čas a neumějí hospodařit s penězma. Ať takový lidé nepodnikají v této zemi. Pardon. Ať se to komu líbí nebo ne. Jo? To, teď mi za to budou lidi nenávidět, za to, co říkám, ale ať takový lidé nepodnikají v této zemi. Je velká pravda, že tyhle lidé nikdy neplatili řádně odvody, jak mají. A to se mně nelíbí. A z ekonomického hlediska to je špatně pro tuhle zemi a je to špatně pro nás samotné. To by bylo na další debatu. Často jsem o tom vedl diskuze s lidmi a vedu se svými klienty, proč se to děje v oblasti invalidních důchodů a tak dále a tak dále. Je to zajímavé téma, ale přinese to taky možná větší zodpovědnost těch lidí, ať už v podnikatelském prostředí nebo i v těch rodinách. No, přinese to možná zamýšlení nad tím, že je potřeba tvořit rezervy, pokud to aspoň trochu jde. Přinese to možná zamýšlení nad tím, proč některé západnější země jsou na tom neekonomicky lépe, ale proč ti lidé jsou na tom v těch domácnostech lépe? Protože mají jiné priority nákupního rozhodování. To je jakoby astronomický rozdíl. To, co je prioritou pro většinu českých domácností mít a vlastní, a je obrovský rozdíl mezi tím, co je prioritou pro domácnosti v různých spolkových zemích v Německu, v Rakousku, ve Švajcu, v Anglii, to ani ne, v Holandsku. To jsou jakoby rozdílnosti mentální ve smyslu ne odkud jsem přišel, mý předkové, ale o tom, jak uvažují o penězích a co mi systém umožňuje. Každý to strašně černobíle jednoduše vidíme. Oni se tam mají lépe, protože tam mají to euro. To není pravda. Když bych si zatoužil po tom, že to možná přinese to lepší finanční rozhodování našich domácností a firem, tak to může taky přinést jakoby pro naši ekonomiku a pro náš penzijní systém, který je. To je otázka, kterou bychom mohli rozebírat 24 hodin denně, nikdy bychom neskončili. Tak, přesně tak. Tak to může přesně to přinést takovou tu kvalitnější a lepší platební, a nejenom platební, ale i takovou tu mentální morálku. Jestli se tyhle slova vůbec dají spojit, asi nedají. Jo? Ale dobře, nazvíme to tak hybridně mentální morálku, ať my znalci prostě teď vynadají, že spojují nespojitelné. Ale takhle nějak mě to teď napadlo. Abychom se jakoby chovali, to si myslím, že to může vyprodukovat tato situace. Jsem optimista na rozdíl od tebe. Já se domnívám, ano, bude to bolet nějaký rok. Určitě budeme minimálně do konce roku v ekonomické recesi. Pro zajímavost, co znamená v praxi, že budou firmy a lidé méně kupovat zboží a služby, když bude ekonomika dolů. Jo? Teď jsme strašně nakupovali, produktivita práce byla vysoká, teď se propadneme o nějakých 5-10 bodů. Ekonomové se bojí, někdo říká 4,5, pan guvernér včera, dneska jsem si šel 5, a myslím, že i 10 půjdeme dolů, což je moc samozřejmě, bude to i bolet, ale stane se to. Proč se to stane? Lidé budou opatrnější utrácet, ale i za základní potřeby. Pozor. Nebudou plný nákupní centra, nebo možná zrovna ano. A nebo se nepoučíme vůbec a všechno, co se tady teď říkáme hodinu, je úplně k ničemu. Protože asi zase ekonomika nastartuje a zase se začne snižovat nezaměstnanost, pač ona se teď zvedne. Určitě se skokově zvedne, už se to děje dneska. Jo? Ty první čísla uvidíme někdy za měsíc. Uvidíme fakt tvrdý čísla, co se děje, už uvidíme v hodnocení prvního kvartálu, ještě horší bude druhý kvartál. Tam už jsou, to už budou důsledky toho. Duben, květen, červen, to už budou důsledky. Červen, srpen, září, to bude masakr čísla. To si dokážu představit. Jo? Takže jak říkám, jsem přesto všechno, jsem optimista a budu říkat věci, které se nelíbí ekonomům. Jsme malá otevřená ekonomika, jsme závislí na exportu, jsme proexportní země jednoznačně. Troufám si říct, vedle nás samozřejmě Německo, jedna z zadlužených zemí, jsme na tom lépe než oni, co se týká zadluženosti určitě. Obávám se prostě, že, ale zase si myslím, že se z toho zataví poměrně rychle. My pak můžeme následovat. Myslím si, že to zvládneme poměrně dobře. Některé firmy zavřeme, jak říkám, ty, které nemají podnikat, tak nepodnikají, když to nedávají dlouhodobě ekonomicky. A budeme méně investovat, firmy budou opatrnější, to bude samozřejmě taky bolet ekonomiku, ale myslím si, že někdy, když bychom si zavolali přesně za rok o tomto čase, tak se budeme daleko více smát na sebe. No. Jsem o tom bytostně přesvědčený.
Řeknu ti to asi tak, za rok si klidně můžeme zavolat, ale já už ti budu volat z úplně jiné země, protože pro mě třeba současná situace, která nastala, vyústila v jednoznačné rozhodnutí. A to rozhodnutí je to, že v okamžiku, kdy se otevřou hranice, tak já odsud odjíždím, protože jsem 10 let tvrdě makal na tom, abych vybudoval nějakou firmu. 10 let jsem tvrdě makal na biznisu a po 10 letech mě tohleto opatření v podstatě dostalo absolutně down. Jo, protože bylo, víš o tom, že jsem letos měl vysílat EC Homo v nějakým top režimu, hošil jsem nějaký zastupování ohledně vysílání s zastupováním z Izraele, nějaké automatické systémy. Nainvestoval jsem do toho v zimě, kdy nemáme moc kšeftu, habakuk peněz, všechny rezervy pryč. A skončil jsem s biznisem v podstatě o 14 dní dřív než hospody, protože sporty tiply ještě spíš. A já prostě v současné situaci, jaká v téhle republice je, nevěřím tomu, že neskončím s milionem dluhů, než se vůbec tahle ta vláda k něčemu rozhejbá. A jako myslím si, že třeba v menším je v podobné situaci habakuk lidí, jo. A já už, že jo, mě je 650, starý chlápek, já už nemám na to, abych znovu začínal s nulou, nebo respektive z minus půl mega, který mě naskočí za 3 měsíce. A s tím, že mě vlastně tyhle ty restrikce odstřihly od jakékoliv možnosti práce na dalšího, řekněme, půl až 3/4 roku. Tak to je, no. To je realita toho, co jsem říkal. To jsou firmy, které nainvestovaly v krátké peníze teď do nějakých projektů, a ty na to dojedou pravděpodobně. Protože neočekávám, že bychom byli vůbec... A taky vedle toho chci říct, což není žádná náplast na to, to už vůbec ne, že se zase obávám toho, že spousta parazitů na těchto různých změnách, které teď vítají zleva zprava, zase bude parazitovat. Víš, že... To si myslím taky, že prostě já zkrátka mám nějaký morální mantinely, přes který nejdu, a naopak ti, kteří nemají žádný mantinely, tak budou v klidu, naopak ještě na tom dokážou vydělat. No, to jsme u té morálky. To není jenom platební morálka, to je obecně, to je součást mentality naší, jo. Pokud tady, a proto já říkám, pokud tady dlouhodobě někdo podniká na českém trhu a negeneruje zisk pro tuto společnost, tak ať nepodniká, ať jde pryč. Samozřejmě bolet to bude firmy, které podnikají, zainvestovali teď. To je samozřejmě kultura, sport, co tam gastronomie absolutně podle mě půjde někam. Jo? Nedokážu si vůbec představit, co se bude jakoby dít, ale můžeme, ono je, víš, to je strašně jakoby složité. I globálně se na to podívá. Tak nás, nebo vás, který se to bezprostředně dotýká, to ti vůbec nezávidím. Víš co, já se na to zase dívám z jiného pohledu. Já jsem se dokázal z bezdomovca stát přes dlaždiča až majitelem firmy, která dělá streamování, takže já se nebojím toho dalšího, co bude. Jo, protože i v těch mých letech já se s tím nějak poperu. Ale spíš se bojím o lidi, kteří se s tím nikdy nedokázali poprat. A kteří prostě budou v situaci, já
můžu jít kdykoliv házet lopato, jo, ale nepůjdu, protože dneska už patřím někam v tom, v té oblasti toho videa a chci to dělat dál, jo. Kdybych chtěl zůstat v téhle republice, klidně půjdu zametat chodníky, jo. Klidně půjdu dělat prodavače do Lidlu za pokladnu, jo. Já se nebojím žádné práce, ale mám obavu z toho, že hodně lidí prostě nebude... Ne to, že se nedokáže třeba vzdát té své práce, kterou dělají, ale že nebudou vůbec ochotní dělat cokoliv. To je docela dobře možné, no. Nad tím jsem takhle do hloubky neuvažoval. Snažím se na to dívat z toho finančního, ekonomického hlediska, víc v té oblasti těch privátních financí lidí a rodin a firem. A už to dělám nějaký ten pátek, takže vím, jak lidé přemýšlejí, ale s těmihle názory jsem se ještě zatím nesetkal. Ale je to docela dobře možné. No. Takže okay, ta radíme. Otázka tvoje byla položena, nevím, jestli jsem na ní odpověděl dostatečně. Odpověděl, každopádně, prosím tě, teďka tady mám ještě takových pět rychlých otázek, které budu dávat. Dobře, budu vlastně každému respondentovi a naopak ti hrozně moc děkuju za dlouhý rozhovor, který měl trvat 10 minut a myslím, že jsme se dostali přes hodinu. Mám takový pocit. A moc ti děkuju za to, co jsi vlastně vyprezentoval tady a myslím si, že to bude lidi zajímat. Takže otázka první. Ústřední krizový štáb. Myslíš si, že byl ustavený ve správnou dobu a tak, jak měl být podle zákonů, respektive podle vládního vyhlášení? Ne, v žádném případě ne. Určitě ne, měl být ustanoven mnohem dřív a bývá zvykem a je to standardem všude a je to ve všech zemích šéfem komise měl být ministr vnitra. Bez jakýchkoliv debat. Teď tak, moje odpověď je jednoznačná. Otázka druhá. Myslíš si, že centrální zásobování, které bylo nařízeno ministerstvem zdravotnictví, bylo dobrý nebo špatný rozhodnutí? Mám tím na mysli centrální zásobování a nákupy zdravotnických pomůcek. Pomůcek. To je jedním slovem chaos. Naprosta nekoncepčnost. Pokud není koncepce, vzniká chaos. Takže špatně. Tečka. OK. Třetí otázka. Myslíš si, že odmítnutí v lednu opoziční poslanci podložili v poslanské sněmovně dotaz na projednávání toho, aby se zavedla diskuze ohledně toho, jestli a jak je Česká republika připravená na případnou pandemii. Vládní koalice to odmítla, úplně to smetla ze stolu. Myslíš, že to bylo špatné nebo dobré rozhodnutí? Bylo to 28. ledna 2020, přesně, to si velmi dobře pamatuji. Viděl jsem několik záznamů a celý přepis toho výsměchu koaličním poslancům. Zamítlo to ANO, sociální demokracie a KSČ. Pokud se nepletu, jestli se mýlím, tak se omlouvám za to. Bylo to samozřejmě naprosto podceněné, bylo to špatně, bylo to pouze politická rozepce bez jakéhokoliv uvědomění si, co by to hypoteticky mohlo způsobit. Ono je pravdou, že si v té době asi nikdo nemohl vůbec ani ve snu uvědomit, co se všecko teprve stane. Ale takových vyjádření jsme viděli v poslanecké sněmovně za poslední roky mnoho. Je to pouze politický boj. Ano, měli jsme se tomu více věnovat. Průšvih nastal v okamžiku, kdy bylo potřeba zásobovat, což je reflex na druhou otázku. A zjistilo se, že není z čeho zásobovat. A že nic vlastně není. Tečka. Tak, čtvrtá otázka.
Jaký je tvůj názor na základní podmíněný příjem? No, měl by být... To je strašně zase na širokou odpověď. Já potřebuji rychlou odpověď, protože základní podmíněný příjem je ta věc, kterou prostě má každý občan v produktivním věku nějaký peníze, šetří to peníze na dávkách a podobně. Ano nebo ne? Souhlasím, vím. Ano, jednoznačně ano, vyjadřuje to základní podmíněný příjem, dobře, vyjadřuje stav ekonomiky, stav hospodářství, stav morálky, stav mentálního rozpoložení společnosti, v tomto případě státu a jeho výbavy, jeho kvality a tak dále. Ano, určitě ano, měl by být. A poslední otázka. Myslíš si, že v dnešní době, kdy vlastně se ukázalo, že většina řekněme, politických stran nebo hnutí v podstatě aspoň podle mýho pohledu úplně selhala v nějakých nejenom možnostech řízení tohoto státu, ale i ve věcech, které se týkají prostě listiny základních práv a svobod, morálky ve společnosti a podobně. Myslíš si, že by bylo vhodné, kdyby vznikla nějaká nová strana nebo hnutí, která by byla vyloženě založená právě na principech úplně opravdu striktního dodržování základní listiny práv a svobod? A myslíš si, že by měla úspěch ještě takhle? No, myslím si, že především... Děkuji za otázku. To je podpásovka. Je potřeba si uvědomit, že politika u nás... Dobře, ještě to zkusím jinak uchopit. Nedělám si iluze, že něco takového je možno založit a aby to dobře fungovalo v České republice. Nedělám si žádné iluze. Uvěřil jsem kdysi Radku Jonovi, myslíky Věci veřejné, uvěřil jsem jiným investigativním novinářům, kterých jsem si vážil, osobnostem, které vstupovaly do různých politických stran. Dopadlo to tak, že jsme dneska tam, kde jsme. Takže nedělám si žádné iluze. Takže nedělám si iluze o to, že něco takového je schopno, že je schopno života v české společnosti a v české mentalitě a v českém politickém prostředí. Kdyby něco takového bylo života schopného, bylo by to ideální a určitě by, to je fabulace úplná, by to bylo nejenom dobře pro naši společnost. A myslím si, že bychom mohli začít nejenom na principech základní listiny práva a svobod, mohli bychom začít pokračovat na křesťanských zásadách. Ty jsi je zmínil. Úcta, pokora, láska, základní věci. To se úplně vytratilo z našeho života. Úplně se to vytratilo. V politickém prostředí, v politické kultuře nic takového skoro neexistuje. Pouze honba za mocí, za ovlivněním mas a pardon, ale nějakou modlitbu v parlamentu v této situaci pronést, to bylo velmi směšné. To jsem se usmál. A to jsem křesťan, považuji se za křesťana a jedním ze základních výbav každého křesťana je odpouštět každému. Ale to jsem nemohl snést, začít s tím budu dlouho bojovat. Takže to by bylo ideální, kdyby se to stalo. A já v tom musím věřit, že se to jednou stane a přál bych si moc, aby se to stalo a odpověď na tvé otázku zní, ano, bylo by to života schopné. To, co jsi popsal v té otázce. Přesně toto. Morálka, úcta, základ, slušnost, ale nepovídat o tom, ale konat to. Konat, tak jak dneska lidé šijou, starají se o staré lidi a vláda se lhala, to si říká. Kšeftuje s rouškama, někde někdo někde vozí, nechává se fotit se nějakýma letadlama, úsměvné a směšné, děkuje Čínské lidové republice s prominutím a tady šijou baby, stazí lidi nakupují starým lidem, snaží se jak můžou. A to by mohl být základ toho, co si říkal. Že to je úcta, to je slušnost. Tady by to mohlo začít, mohlo by to být potom na nějaké úrovni politické. To by bylo fajn. A možná, že je to zrovna nějaká první niance toho,
že by to mohlo vlastně, takže si protiřečím z toho, co jsem řekl na začátku, že by to nakonec mohlo fungovat. Museli by tam být slušní lidé. Definice slušného člověka v českém mentálním prostředí, já ji neznám. Já znám třeba ty a znám takových plno lidí. Já vím, já mám co? Spoustu chyb. Radíme, je rozdíl mezi tím mít chyby a je rozdíl mezi tím být slušný a čestný člověk. I slušný a čestný člověk může mít plno chyb. To ano, s tím souhlasím a musím to potrhnout. Já se to celý život učím. Někdy se mi to daří víc, někdy méně být slušným člověkem. Ale snažím se, co to jde. Protože to má smysl v životě. To má smysl. To má pro mě velký smysl a velký význam. A to je celé, co bych tomu chtěl říct. A přál bych to naší společnosti. Přál bych to naší společnosti. Tak bych to přál. Tečka. Super. Díky moc za rozhovor, který se nám protáhl trošku díl. Můžeš mít co stříhat. To se nebude stříhat. To půjde takhle ven úplně celý, protože to je ten princip. Že si dobře. Na nic nehrajeme. Že všechno, co řekneš, jde napřímo od srdce a od hlavy. A... tak jo, no. Díky moc. Tak doufám, že mi někdo nezmasakruje někde potom. Já si myslím, že ne. A kdyby chtěl, tak zavolej a já ho srovnám. Dobře. Tak díky. Měj se, čau. A díky moc. Ahoj.